Dáme si to tady a... Tak se na ně podívejte, který jste. Nedávej to taky se. Ale oni to chtějí vidět, tak se podívejte. A mějte se krásně, ahoj! Co je? Vy hustí jak... No oni chtěli, aby jsme si možná jako nějak takhle jako zahádali třeba. Co? Co? Že to prostě takhle. No tak hádej! Ale to byste taky. Co? Ještě, že máš přilbu, je to dobrý. Nebo to přestat to nechce, já myslel, že jo. Počkej, uděláme trik nějaký. To je blbej, ty tam je holkou. Počkej, a co takhle? Jak jako? Počkej. Ten tady nízký strop. Já to vidím. Hele, Hop, hop. to je krásný. Kdyby byla tma, to byste čubrněli. Ale neříkej, že jdu zhasne. Nechcete třeba, kdybyste házeli mezi sebou? To je blbost na svět. To je kravina. Zbláznil? To je, tak teď už musíme. Jaký trik tak syn? Stop! Musíte být fakt zaraz, jo? Kdy jak začne každý jinak, tak to letí do vás. Jo. No a jinak to, co říkal, to se může stát, takže dejte ty ručičky z toho krajíčku. To chcete se, jo? Tak až zvednu, začínáme počítat, jo? Až já Až on zvedne, jo? Hopa! Jo, to je dobrý. Dáme zhasínání? Dáme rychle? Můžeme. 3, 2, 1, 3! Ne, my vám teď ukážeme na závěr, protože už fakt uvalíme, jako jsme v podstatě už doma skoro. My vám ukážeme, když končí takový představení, jak želky, v cirku se to nevidíte, on odejde s tím do zádu, jo, takže jsou dva způsoby. Já udělám ten první, kolega ten druhý. Co? Myslím, že to je jako dlouhý, jo, takže to je to svůj. Chlapa s dobrýma plicema. Tak a já, jo, jak zhasínej kuželky, opravdový žongléři, to je jako vodu. Pozor, era. Opravdový žongléři žonglou tak dlouho, dokud to nezhasne. Už balíme. Jo, už spěcháme, opravdový žongléři, dobrý urychlí, pak to vypadá si tak. Pozor, era. Jmenovitě Jindra a Tomáš, mějte se ahoj! Dětka, to je smrt.